pračky a sušičky Beko. Ondra Novotný se hlásí s dalším dílem podcastového pořadu Hokejbalu. Tentokrát budeme volat do hlavního města a zaměříme se konkrétně, samozřejmě nejen, na extraligovou hostivař. Dalším hostem je totiž Samuel Kucharčík. Ahoj. Ahoj Same, slyšíme se? Ano, slyšíme. Teď je to chvilku, dá se říci, jenom pár hodin po tom skvělém zápase s Hradcem Králové. Tak jak by se za ním ohlédl takhle na začátek, protože to, co jste předvedli hlavně ve třetí třetině, to byla třetina z hříše snů, jak se říká. No tak stejně jako oni, taky my jsme tam museli dotahovat, aby jsme mohli vyhrát o ty tři body, ale zápas to byl povedený, no, co se týče gólu, tak jsme jich dali více, díky tomu jsme mohli vyhrát. Když se zaměříme konkrétně na tu třetí třetinu, tak vy jste vlastně na začátku prohrávali, pak jste dali takové dva slepené góly, z toho jeden si dával i ty a završil si tak hat-trick. Tak jaké byly pokyny, nebo jak se to jako vyvrbilo, že jste nakonec ten celý zápas vyhráli za tři? No tak ze začátku té třetiny jsme dostali blbej gól spoza brány, byl balonek před bránou, od našeho beka se to odrazilo přímo do brány a prohrávali jsme 4-3, co jsme nechtěli, ale my se dokážeme hecnout vždycky a prostě chtěli jsme vyhrát, protože jsme věděli, že ten zápas můžeme vyhrát a chtěli jsme a jelikož jsme chtěli, tak nám to i vyšlo. No. Dali jsme dva rychlý góly, což určitě soupeře zaskočilo a ten šestý už byl jenom takový pojišťovací, aby jsme to neprohráli a měli jsme tu jistotu. Jak bys obecně zhodnotil zatím hostivařské výkony v aktuální sezóně? Protože je to taková houpačka, co se týče nějaké ofenzivy, tak to třeba není špatné, ale zkrátka k těm bodům to zatím úplně ne vždycky vedlo. Tak já si myslím, že nemáme vůbec konstantní výkony, vždycky je to nahoru dolů v každém zápase. Vždycky ze začátku většinou na těch zápasech dostaneme blbej gol, což nás srazí na kolena. A pak se snažíme jako dohánět, což vždycky nás stojí hrozně sila, než vždycky se to povede. Takže bychom měli zlepšit ty vstupy do těch zápasů. No, no a obecně, díváte se nějakým způsobem na tabulku, nebo se spíš soustředíte na ty svoje výkony, protože i když těch bodů nemáte maličko, už jste nějaké nahráli, tak zkrátka momentálně to je osmá příčka a vypadá to, že ten boj minimálně o to uzavření té první osmičky letos, v letošní sezóně, bude docela velký. Jako koukáme na to určitě, no. Sledujeme to, protože do toho playoff se chceme dostat. Že jsme tam nebyli, tak je to jako určitě velká meta pro nás. A snažíme se pro to dělat všechno, ale ne vždycky to vyjde. Když jsme nakousli to playoff, v loňské sezóně se to rozhodovalo vlastně až úplně v posledním zápase, ve vašem konkrétním případě vlastně v posledních minutách, dá se říct. Byla ta frustrace velká na konci té loňské kostrbaté sezony, řekněme? Určitě nás to dost štvalo, no. Chtěli jsme hrát to playoff, viděli jsme, že to máme tým. My jsme ke konci sezóny měli dosilný a viděli jsme, že bychom v tom playoffi něco mohli uhrát, takže prostě zklamání bylo, ale je to sport a měli jsme vyhrát o víc bodů, jako urvat nějaký body v předešlých zápasech, no. Byla to naše chyba. Jak jsi říkal ty, v aktuální sezóně ty vaše výkony nejsou konstantní, je to, jak se říká, nahoru dolů. Je to třeba i tím, že vám od začátku sezóny někteří hráči chyběli, hlavně teda ze zdravotních důvodů? Určitě to může být i tím, ale těch důvodů určitě bude víc. Neměli jsme úplně skvělou přípravu. Vlastně jsme se potkali pořádně až týden před sezónou. Což jiný týmy určitě měli jinak, takže jsme úplně nenastupovali dobře. My v New Yorku jsme měli přípravu, ale Ačko úplně ne a hledáme se ještě, no. To není konec sezóny, ale je to zlepšovat pořád. Jak to, že jste neměli přípravu s Ačkem? Tak byli jsme nějak rozlítaný, ještě někdo měl dovolenou, někdo musel pracovat, že nestíhal kvůli práci. A my mladí taky jsme měli nějaký brigády, takže jsme se úplně nescházeli z začátku sezóny. Tobě je stále 18 let a když se podíváme na statistiky, tak v aktuální sezóně 10 zápasů, celkem 15 kanadských bodů, 10 gólů a 5 asistencí. Vím, že se bavit o tom, jak se daří tobě individuálně, to hráči většinou nemají rádi. Každopádně, jak se cítíš na hřišti v tom aktuálním ročníku?
Tak užívám si to dost, jelikož mi to tam padá, tak vždycky z toho je ta radost, ale bohužel, kdyby se ještě víc vyhrálo, tak bych byl radši, ale to vždycky trochu to zkazí, ta prohra. Ale já se cítím na hřišti dobře, baví mě to a snažím se pro to, aby jsme vyhrávali, no. Cítí to člověk v tu chvíli, že se mu daří opravdu nějakým způsobem i na hřišti, že mu tam spadne něco, co by kolikrát neletělo ani na branku a teď prostě je z toho třeba nakonec nějaký krásný gól? Tak určitě ta větší pohoda tam je, no, na ty hokejci, že vím, že mi to tam padá letos a že se nemusím tolik nadřít na ty góly jako minulý rok nebo předešlý sezóny. Zrovna dneska jsem taky moc šancí neměl a dokázal jsem z toho vykřesat úplně nejvíc, co jsem mohl, no. Když se ale podíváme třeba i na ten loňský ročník, taky v tom se ti dařilo, dá se říci, ty jsi odehrál za Ačko v extralize sice, řekněme, jenom 8 zápasů, ale i tak si nazbíral 10 kanadských bodů, tak i ta loňská sezóna byla individuálně pro tebe docela vydařená. Abych se přiznal, to už si úplně nepamatuju, ale asi když to takhle říkáte, tak určitě ano, ale minulý rok jsem se určitě víc trápil než letos. Letos se cítím daleko líp a víc mě to baví. Dá se říci, že jsi třeba našel něco, co musíš změnit do té nové aktuální sezony přes léto? Přemýšlel jsi o tom takhle nějak v hlavě? Jo, přemýšlel dost. Musel jsem změnit moje myšlení. Protože vždycky jsem do těch zápasů chodil hrozně ve stresu a jak jsem měl ten stres, tak na tom hřišti to pak bylo vidět a moje výkony nemohly být 100%. Letos jsem se rozhodl, že i kvůli covidu nevíme, kolik zápasů odehrám, takže si to budu maximálně užívat a budu rád za každou sekundu na hřišti. Udělám pro to maximum, abych si to užíval. Chtěl jsem říct, že určitě si nemusel změnit nějakou svoji fyzickou přípravu, protože ty s fyzičkou asi nebudeš mít sebe menší problém. Tak aktuálně už trochu pocituju, že jde dolů ta kondice, protože vždycky, když je mimo hokejba, tak chodím dost běhat, jezdím dost na kole, ale teďka na to úplně není čas a taky síla. Vždycky chodím úplně unavený z těch tréninků, ze školy, z práce, takže nemám úplně čas na to, abych si takhle přidával a chodil někam běhat. Přemýšlím právě, je ti 18, ty chodíš do třeťáku, do čtvrťáku? Letos maturu, takže do čtvrťáku. A je, tak už trošku i stres ze školy nebo vůbec, tohle to tě úplně minulo? No, zatím mě to úplně nepotkalo, ale ten čas hrozně rychle letí a už se začínám uvědomovat, že bych s tím něco měl začít dělat, no. Jaký obor studuješ, nebo jakou školu? Studuju ekonomika podnikání ve sportovním managementu, takže sportovně zaměřený a nějaká ekonomika v tom ještě. No aha, to je zajímavý obor, tak to ses našel docela. Jo, určitě jsem se našel, no. Teďka už to využívám i v práci, takže jsem za to rád, že jsem na to školu šel. O co konkrétně tam v tom studiu jde? Jako, co je ten nejhlavnější předmět, který tam máte odborný? Zase každý učitel myslí, že ten jeho přímo předmět je stěžení, ale je tam sport, trenérství a pak tam máme účetnictví a management. Takže zajímavý, no. Účto, to je to nejhorší asi, předpokládám, jak to tak no, vnímám ve svém okolí. Je to dost těžký, ale jde mi to, učitelka mě chválí, takže mi to zase tak nevadí. No a když říkáš, že to využíváš i v práci na brigádě, tak co ještě kromě školy a hokejbalu je teda tvojí náplní dne? Teďka aktuálně trénu na Slávy, 4. a 5. třídu hokejovou. Aha, takže i let docela často navštěvuješ během týdne. Jo, je to tak, jdu práce, hokejbal. Naplňuje tě ta práce s těma mladýma talentama? Je to něco, co bys třeba chtěl dělat v rámci jakoby pracovní náplně, až dostuduješ? Jo, aktuálně mě to určitě baví. Jsem je rád, jako trávím tam dost času občas, ale vůbec mi to nevadí a baví mě to. A do budoucna asi ano, no. Hlásím se i na vysokou, na trenérství, teda chci se dostat a pokračovat pak v tom, no. Pračky a sušičky Beko.
Teďka přemýšlím o tom, jak jsme říkal, že v loňské sezóně si byl třeba strašně nervózní, když se šel na hřiště. Čemu to vlastně přisuzuješ? Je to třeba i, teď mě napadlo, že si vlastně z líhně hostivařského hokejbalu ve chvíli, kdy jste na těch finálových turnajích byli těmi top týmy a top hráči a třeba jste nemuseli být úplně tolik svázáni nějakým stresem, že jste se tím tolik nezabývali? Abych se přiznal, nevím, já prostě hlava byla nastavená blbě a musel jsem se hrozně nadřít na gól, vůbec mi nic nepadalo. Když už jsem dal gól, tak už to jako muselo být něco a fakt tutovka. A hlavně jsme měli co dohánět, aby jsme se dostali do playoff, takže jsme to tam řešili hodně a byl jsem z toho ve stresu dost. No. Když jsme nakousli ty mládežnický ročníky v hokejbale, tak jak na to vzpomínáš, na ty finálový turnaje, kde jste excelovali často a byli jste prostě většinou ozdobou těch turnajů a stalo se třeba, že jste se hráli nějaký fakt jako atraktivní finále, semifinále, čtvrtfinále, kdy samozřejmě si na vás všechny týmy z Česka a Moravy brousili zuby, stalo se taky samozřejmě, že jste prohráli, ale co si vzpomínám takhle zpětně, tak jste to byli hlavně vy, kteří jste tam hráli ten prim. Ale vzpomínáme na to vždycky rádi s klukama, no. Byly to bezvadný to turné, vždycky skvělý zakončený sezóny. Prostě když poslední zápas sezóně vyhrajete, tak jste vždycky radši, no. A vždycky se kvůli tomu makalo celou sezónu a pak když nám na konci roku přistála ta zlatá medaile na krk, tak to byla taková ta zlatá tečka za tou sezónou a věděli jsme, že jsme udělali vše pro to, aby jsme ji vyhráli a byli jsme za to dost rádi. Ty seš ale trošku mladší než třeba Jirka Vaniš, Honza Čejka a podobní, kteří zkrátka vyrostli v Hostivaři a byli těmi vždycky hlavními tahounami, ale ty jsi s nima hrával v týmu, ne? Vždycky jsi byl v té starší kategorii. Tak Čejky jsi stejný ročník jako já, 2-2 taky. A jo, vlastně, máš pravdu. On hrozně klame tělem. Přijde mi, že to je prostě starší borec. U mě je to znát, ale s Jirkou Vanišem jsem hrál vždycky, no. Jsem vždycky i většinou jsem nestíhal tréninky svýho ročníku, tak jsem musel chodit se staršíma a jsem s nima hrával, ale když oni vyhrávali ty juniory a dorosty, tak já ještě s nima nehrál, ale většinou jsem hrál jen za svůj ročník. Mě zmátlo to i, že mám pocit, že Honza Čejka už maturoval v loni, mám pocit, když jsme se bavili naposledy. Ano. Tak to mě právě zmátlo v tom ročníku. Ty seš taky docela vysoký hráč, dá se z toho v hokejbale těžit? Jo, určitě dá, tak já jsem si to tolik nemyslel, ale pak když se mi vždycky vidím na těch fotkách, jak kolem mě stojí spoluhráči a protihráči, tak si říkám, no, tak zase tak málo to není, ale jako za tu výšku jsem rád, mám daleko došáhnu, mám větší jakoby rozhled, i když to řeknu takhle blbě a i v tom souboji u mantinu si víc můžu věřit. Zkoušel jsi to někdy i na těch defenzivních pozicích, nebo zkrátka v obraně? Zrovna dneska jsem trefil trochu jednoho hráče v blbě, že letěl, ale už jsem nemohl a trochu jsem se zapřel víc, než jsem chtěl. Jo, takhle, ale já to myslel spíš jako jestli jsi někdy nastupoval vyloženě na pozici třeba levýho obránce. Jo, jako malý jsem hrál beka, ale to bylo snad jen v přípravce a mladších žácích. A jelikož trenér viděl, že vždycky jdu hrozně do útoku a že ty obraně se úplně nevěnuju, tak mě pak už natrvalo dali do útoku. Ale dneska jsem byl centra, takže jsem se musel vracet taky, no. Seš ten, který to úplně nemá teda rád, když se musí vracet, jo. Kdo se vrací, nevěří brankáři, jak se říká. Je to tak, no, ale pro jistotu se vždycky musím vrátit, no. Sice to bolí a nechce se mi. Pro sichr. Ale bránit se musí, no. Same, ty seš vyloženě teda odchovaný hokejbalista, nebo si to už odmala kombinoval s hokejem? Odmala s hokejem. Dřív jsem začal rád hokej a vlastně díky Danielovi Vanišovi, bráchovi Jirky Vaniše, který se mnou hrál v ročníku na Slávy, tak ty mě jakoby, se mě zeptal, jestli nechci jít hrát hokejbal, protože jsem to měl jakoby doma kilák od baráku a tak už odmala, už vlastně v mini přípravkách jsem začal hrát hokejbal.
Jak vypadal takovej tvůj den, když jsi musel kombinovat tréninky, hokej, hokejbal, škola, učení a zase takhle každý den dokola? Tak jako malý, já zrovna úplně nejsem studijní typ, takže ta škola vždycky byla jako na posledním místě pro mě. Což se mamce úplně nelíbilo, ale co zmohla se mnou, ale vždycky snažil jsem se stíhat všechno, co šlo. Vždycky jako přednost měl hokej, ale když nebyl hokej, tak jsem prostě obul boty místo bruslí a šel jsem na hokejbal. Co teda nakonec rozhodovalo, že pravděpodobně teda ses vydal už vyloženě na dráhu v hokejbale a hokej asi už jenom rekreačně, předpokládám? Tak úplně jsem se nerozhodl dobrovolně. Bylo to kvůli zranění. Ne kvůli zranění, ale kvůli zdravotním potížím. A jako vždycky jsem chtěl dát hokej, ale kvůli tomu zdravotnímu zdravotním potížím nemůžu. Měl jsi, když jsi začínal teda s hokejem, nebo když jsi hrál hokej jako malej, nějakého spoluhráče, který se teďka dostal třeba do Ačka Slávie, nebo třeba už i do Extraligy v nějakým jiným týmu? Co si takhle, tak asi Dominik Němeček jediný. Co takhle sledu, tak na Slávii hraje ještě taky a už teďka měl nějaký zápas za Ačko. No a tebe to do toho hokeje láká stále, ale nemůžeš, jestli chápu dobře. Jo, láká, ale nemůžu, takže jsem se vybral právě tu drahu hokejového trenéra, abych pořád u toho hokeje aspoň nějak mohl být. No a co se týče hokejbalu, tak tam si kladeš nějaký individuální cíle, řekněme. Jako takhle, máš našlápnuto na to, abys vyhrál kanadský bodování, když pojedeš ve stejném rytmu. A samozřejmě v aktuálním ročníku, kdy to skončí pro tebe minimálně tedy tím, pokud, což doufám samozřejmě, zaťukáme to, že se ti nic nestane, tak to skončí minimálně nějakým tím finálovým turnajem v rámci juniorské reprezentace, třeba řekněme. Ale máš tam třeba v koutku duše něco ve smyslu, pokud se mi bude dařit i nadále, tak by tam třeba mohla padnout nějaká pozvánka i do Ačka už v 18. To já vůbec jako nad tímhle nepřemýšlím, já nevím, co bude zítra. A takovýhle otázky si nepokládám. Jsem při minulém rozhovoru dostal otázku, jakoby, jakou kategorii budu preferovat, když se bude hrát playoff. Zatím ani z jednou kategorii v playoff nejsme. A tak já vůbec nemám takovýhle dlouhodobý cíle. Mě to baví teďka aktuálně, tak to hraju. Tak na hostivaři to máte většinou tak, že stíháte vždycky všechny zápasy, co se tak vzpomínám. No, v New Yorku ne, teď letos, protože se hraje v sobotu a Ačko taky, takže vždycky jen ty domácí odehrám, takže moje třeba dnešní sobota vypadala, takže v 11 jsem hrál proti Hradci za Ačko a o 2 jsem hrál proti Hradci v New Yorku. Aha, no ale vzpomínám si takové ty rychlé přejezdy, když hrála juniorka někde tamhle a Ačko zase někde tady, to bylo ještě teda v rámci první ligy, takže jste to většinou s klukama stíhali, minimálně no, někteří to teda. To na ten finálový turnaj, že jsme hráli někde, už ani nevím kde, a pak jsme ještě s Honzou Čejkou jeli rychle do Prahy, hrát proti Dobřenům jeden zápas, takže za ten víkend jsem stihl 5 zápasů odehrát. No. Na to narážím, myslím si, že to byl i ten zápas proti Brnu v rámci playoff tehda v té sezóně. To myslím, že už byly Dobřany, ten poslední zápas. No to, co mi teďka docela přihrál dobrou otázku, protože já jsem ve statistikách hledal právě tuhletu sezonu, která pro vás teda skončila naprosto parádně, ale ten kousíček tam chyběl. Jak vzpomínáš na to vyvrcholení téhletý sezony? Tehdy ti bylo 16 snad, ne? Jo, je to tak, já jsem taky se na to teďka vzpomínám. A já jsem celou sezónu za Ačko jakoby odehrál jeden zápas. Ještě jsem dokázal v něm dát i první gol jakoby v mužské kategorii. A to bylo 5 zápasů před koncem playoff a pak jsem už žádný zápas ani nehrál, ale najednou trenér Ondra Novák se rozhodl, že zapojí nás všechny jako juniory, že to asi pro nás bude dobrý, nebo nevím, proč se tak rozhodl. A to playoff jsem odehrál celý, takže jsem za tyhle zkušenosti ohromně byl rád. Taky mě, myslím, že to dost posunulo. Alpa,
Vše pro váš sportovní výkon. Teď už jsem tu sezonu dohledal, v playoff 10 zápasů, 2+3, ale to teda byla docela výživná sezona. Hrál si za juniorku, hrál si za dorost, jak na nějakým v té základní části, tak potom na těch finálních turnajích, takže to byl hodně výživný ročník pro tebe. No, to bylo jako asi nejtěžší, co si kdy pamatuju, no. Jsem měl, vlastně s dorostem jsme to vyhráli, že jsme mistři republiky z toho roku. S Ačkem jsme skončili druhý v první lize a s juniorkou jsme byli třetí v republice. Takže říkáš, že to bylo pro tebe nejtěžších 62 kanadských bodů za dorost, jo, v té sezóně. No, spíš jako náročně fyzicky a psychicky, že to bylo jako zápas od zápasu. Vlastně jsem jenom chodil fakt na zápasy, že tréninky byly jen lehčí, ale těch zápasů bylo hrozně moc, no. Já si dělám srandu, já to naprosto chápu. Hele, mám tady ty zápasy před sebou. Když to rychle sečteme, 20 a 20, 40, další tady. Hele, je to nějakých fakt rychlýma počtama 55 zápasů. Včetně těch zápasů, kdy se ti to krylo v jeden den, takže jako naprosto chápu, že to muselo být strašně fyzicky a psychicky náročný. No, když to takhle řeknete, tak je to dost hrozně, no. A nevím, jestli to a zdraví. Ale jsem mladý a tak jsem to zvládl a dobrý, no. No a ta finálová část, to playoff v rámci první ligy v té sezóně 2018-2019, o který se teďka už asi 5 minut bavíme, myslíš, že to byla nějaká pro tebe jako zlomová chvíle, kdy se začal jako předělávat na ten dospělej mužský hokejbal, že ti to výrazně pomohlo? Tak určitě jako každá zkušenost za A tým se počítá, tohle bylo ještě dvojnásobně, jakož to bylo playoff, takže ta hra je úplně jiná, všichni týmy do toho dávají 110% a snaží se vyhrát, protože ví, že každý zápas může být poslední. Takže těch zkušeností jsem tam určitě nabral hrozně moc a nějak se mi už začínalo počítat jako do další sezóny, že za to Ačko už můžu hrát. No a jaká byla teda ta dohoda před tou následující sezonou 19-20, protože přeci jenom převážně si hrál zase za juniorku, nějaký zápasy za Ačko, ale v první lize tam byly. Tak jaká byla ta domluva? Bylo to na tobě? Bylo to na domluvě mezi trenéry? Ne, to už myslím, že jsem jakoby byl v širším kádru Ačka a ty zápasy se nekryly, že se hrál sobota, neděle. Takže jsem stíhal juniorku i Ačko. Takže v tomhle to bylo dobrý, že jsem mohl hrát v obojí kategorie. No ale je tam taky jeden další milník. Víš, na co narážím? No, asi ne. První extraligový start. Myslíte za koho? Přesně tak, přesně tak. Ty obecně ty první zápasy asi docela zvládáš. Jeden jediný zápas za koho a hnedka si tam měl Ačko. Jo, tak já se vždycky pamatuju si, že vždycky první třetinu se hledám, že si zvykám na tu hru, protože to byl obrovský skok, hlavně do té extraligy. Vůbec jsem si to nedokázal představit, o kolik je to rychlejší oproti juniorce nebo té první lize. To jsem tam jenom tak jako chvílema fakt stál a koukal kolem sebe, kdo vlastně kolem mě běhá, vůbec jsem nevěděl, jako kde mi hlava stojí, ale naštěstí si rychle dokážu zvyknout na tu hru. Zpamatoval jsem se rychle a pak myslím, já už se nepamatuju, jak jsem nahrával. Pro mě to byla i druhá asistence. Co to bylo za zápas? Jaký to byl tým? To bylo proti Kladnu. No, tak to teda byla ostrá premiéra. No, to si tak pamatuju tak dost. Ještě na kovu si mě dosvážili, takže jsem tam hrál snad první a druhou přesilovku, pak jsem hrál všechny oslabení, takže toho zápasu jsem byl teda hodně utahaný a dost mě štvalo, že do toho vstoupil ten covid a nemohl jsem za něj odehrát víc zápasů. Ten covid to všechno zastavil? Jo, to jsme vlastně stihli jeden zápas a pak nevím, jestli jsem byl na další zraněný, že se mi stalo něco s kolenem, nebo to fakt zastavil asi ten covid.
že další jsem už neodehrál. Nicméně, myslím si, že ti nevadí, že jsi zatím tu extraligovou kariéru rozjel zkrátka ve svý mateřský hostivaři. Ne, absolutně ne. První sezona, tedy ta sezona 2020-2021, přijde mi, že seš ten hráč, který taky nemá rád úplně hodnocení podle těch kanadských bodů. Nicméně 8 zápasů a 10 kanadských bodů, 3 plus 7, opět to poukazuje a ukazuje na to, že ta aklimatizace v té mužské kategorii asi proběhla rychle. Jo, tak já si dokážu dost rychle zvyknout na tu hru a i v té sezóně jsem měl výborný spoluhráče, že mi dost pomohli, že vlastně i dávali góly, dokázali dávat, ne jako letos, že všechno musím dát já. Ale jsem dost nahrával a tu góly jsem nedokázal dát, no. Ale co si tak pamatuju, tak to bylo, jsme byli fakt výborný tým na konci sezóny. Samo ještě mě napadá, neměl jsi už taky nějaký vábení do jiného extraligového týmu? Tak jak jsem hrál v tom Kovu, tak tam mě jako, když jsme pak se i hostivař dostal do extraligy, když jsme se zapsali, tak na Kovu, a pak mi pan Hnízděl nabízeli, jestli nechci do Mostu na konci sezóny, ale to jsem říkal, že Most mám trochu z ruky a že by se mi tam úplně nechtělo. Ale jako oficiálně jsem žádnou nabídku ještě nedostal. Mm-hmm. No a jako dá se o tom nějakým způsobem přemýšlet, jestli by si chtěl změnit svoje domovské působiště za nějaký jiný tým, nebo to je asi zbytečná otázka v tuhle chvíli? No, je to zbytečný, tak jsme mladí, my jsme výborná parta na hostivaři a jako nedokážu si představit vlastně, že bych hrál za jiný tým. Že bych jako prostě v kabině seděl s nikým jiným, než jako s klukama z hostivaře. Právě mi přijde, až zase budete prostě v plných silách, že ještě můžete ukázat docela hodně a můžete potrápit i výraznější favority v těch zápasech. Jak i ty sám řekl, na konci loňské sezony jste ukázali, že máte sílu a navíc jste vlastně letos posílili, dá se říci, nebo se to vyrovnalo, alespoň ty odchody. Tak jako letošní sezóna je neskutečně vyrovnaná. Když se vlastně jako podívám na tu tabulku, tak těch bodů jako tam mají všichni dost. A my vlastně můžeme vyhrát jeden zápas, ostatní prohrát a zase můžeme být jako pátý, nebo co jsem tak koukal, že těch bodů tam mají všichni jako dost vyrovnaně a prostě jdeme od zápasu k zápasu a doufáme, že se nám tenhle zápas povede víc než ten minulý a dokážeme vyhrát za ty 3 body. Jaký největší překvapení pro tebe v extralize letos je, když se podíváš na tabulku? Je jich tam hrozně moc, bych řekl, najednou. No, oproti minulý sezóně, co taky sleduju ty výsledky, tak vždycky jako těžko se určuje, kdo tenhle zápas je favorit. Ale za to může i letos ten COVID, že nevím, jak ostatní týmy, ale u nás zatím jako nikdo pozitivní nebyl, ale nevím, jestli nastupují ostatní týmy vždycky v plnejch. U nás nehrál jakoby význam COVID, ale vždycky nějaký zranění, ať to byl Honza Čejka nebo Máca. Že na tom začátku roku, kdy jsme měli vyhrát víc bodů, tak chyběli dost, no. Same, zakončíme to otázkou. Až někdy v červnu budeš držet maturitní vysvědčení v ruce, jaký myšlenky by si chtěl mít, aby si řekl, že je to úspěšný rok, co se týče sportu? Co byste museli s klukama, ať už v juniorce, v extralize, z repre dokázat? Tak nejradši bych prostě poslední zápas vyhrál. Ať už to bude s juniorkou nebo s Ačkem. Jako radši bych byl s Ačkem, že vyhrát jako extraligový titul, podle mě asi je nejvíc. Ale ještě jsme na to dost mladý tým a jestli se to povede, tak budeme ohromně rádi a jestli ne, tak nemůžeme být ani zklamaný a jít do další sezóny s tím, že letos může být ta výherní, no. Ale ještě nad tím nepřemýšlím, teďka za chvíli přijde zimní přestávka a budu se snažit, abych zase nabral síly a byl ještě lepší než tuhle jarní část, no.
Samuel Kucharčík, extraligový útočník Hostivaře, byl dnešním hostem Bendikolu. Samé, ještě jednou díky. Měj se pěkně, přeju ti hodně sportovního, ale samozřejmě i toho studijního štěstí, ať to všechno klapne na jaře. Jo, děkuju. No a uvidíme se třeba někdy u hřiště, anebo zkrátka na nějaký další hokejbalový akci. Tak se měj pěkně. Jo, dobře, ahoj. Partnery Českomoravského svazu hokejbalu jsou...